Ahoj, moje jméno je Deny a vítám vás u dnešního videa. Ahoj všichni, jenom jsem rychle skáču před začátkem videa, abych vám něco řekla. Chtěla bych se strašně moc omluvit, že tenhle týden mám s videem zpoždění. Z osobních důvodů jsem ho ale v neděli vydat nemohla. Chtěla bych vám strašně moc poděkovat za 3,9 odběratelů tady na YouTube. Už se blížíme k 4000 a nemůžu tomu uvěřit. Taky moc děkuji za vaši aktivitu na Instagramu. Pokud mě tam ještě nesledujete, prosím, jděte se podívat na můj Instagram, ať je nás tam také 4000. Poslední věc, kterou řeknu před začátkem videa, je, že zdravím Haničku. Takže ahoj Hani. A jo, teď už tady nebudu zdržovat. A jdem na to. Takhle už jsme se neviděli docela dlouho, takhle, že bych seděla na téhle židli a mluvila prostě do lidi, do kamery na vás. Bylo teď hodně vlogů, takže jsem se rozhodla, že to trošku obměníme. No a jak už jste se mohli dočíst v popisku tohoto videa, dneska to bude zkouším TikTok a Pinterest trendy. Zkrátka takový ty DIYs, který uvidíte na svojí For You page, nebo když projíždíte Pinterest. Již dávno jsem dávala na svůj Instagram otázky, jaká videa teď chcete vidět. Měla jsem právě hodně vlogů, ale také přišly dotazy na nějaké vyráběcí video, takže je tady. Tohle léto se nám vytvořil úplně nový estetik. Pastelové barvičky, křiklavé barvičky, bláznivé kombinace, kostičky, kytičky, všechno takový roztomilý. Tenhle estetik a styl já úplně miluju, takže jsem se rozhodla, že si pro vás vyzkouším pár TikTok a Pinterest DIYs, který se mi fakt hodně líbějí a mám o ně sama zájem a jsem sama zvědavá, jak to dopadne. Budeme tady dneska háčkovat, vyrábět koberce, pracovat s korálkama, dělat si vlastní šperky. Zkrátka to bude velice kreativní video. Doufám, že vás bude bavit, že si doma taky něco vyzkoušíte. Pokud se necháte tímto videem inspirovat a třeba si něco vyrobíte, nezapomeňte to dát na story a označit mě. Můj Instagram je denisa.radova. Určitě mě prosím začněte sledovat. Taky než se pustíme do těchto DIYs, nezapomeňte hodit dolů like, dát odběr a zapnout si zvoneček, ať neprošvihnete další super video. Nebudu tady zdržovat a teď se přesuneme na DIY číslo 1 Deny. Na první DIY budete potřebovat hmotu, ruličku širokou jako vaše prsty, nějakou podložku, pokud chcete, nůž a lak a štětec, ale to až na později. Já osobně bych vám určitě doporučila Fimo hmotu. Vyrábět si vlastní šperky, to je tenhle rok prostě trend. Minulý rok jsme tady měli Visco Girls, to byly hlavně pletený náramky. Teď tady máme ale úplně jiný estetik a to jsou korálkový náramky, perličky. Mně se osobně líbí hodně droboučký šperky, takový roztomilý, právě proto jsem si vybrala prstýnky. Nejprve jsem si odřízla kousek hmoty a potom jsem jí začala v ruce tvarovat. Na TikToku mě nejvíc oslovily tyhle žížaly. Já jim říkám žížaly. Udělala jsem si co nejvíc tenkou ruličku, potom jsem pomocí nože zarovnala okraje a začala tvarovat žížalu. Když už jsem byla spokojená s tvarem, vzala jsem si svůj háček, který tedy reprezentuje ruličku, která je jakž tak stejně široká jako můj prostředníček. Prstýnek jsem navlékla na něj. Dále jsem chtěla udělat ještě jeden fialový prstýnek, takový zaplétaný fialový copánek. Opět jsem si odřízla část hmoty a potom jsem udělala dva opravdu tenké proužky. Moc ráda nosím prstýnky a myslela jsem si, že bude hodně zábavný si zkusit vyrobit vlastní. Jak už jsem předtím řekla, nejvíc mě oslovily žížalové prstýnky, takže jsem si udělala ještě jeden. Poté už jen stačilo dát fimohmotu upéct do trouby, dala jsem ji tam na 25 minut na 130 stupňů. Tohle už je věc, kterou dělat nemusíte, ale mám doma i fimolak, takže jsem ji ještě přetřela. Tady je finální produkt. Prstýnkům bych dala 8 z 10, jelikož si myslím, že bych je mohla ještě nějak líp vytvarovat, ale dělám to poprvé. Doporučila bych tohle dělat na nějaký narozeninový oslavě nebo třeba na nějaký letní přestávačce, byla to fakt sranda a určitě tyhle prstínky budu nosit, slibuju. Když už jsme u šperků, budeme se šperkama pokračovat. Jak jsem dřív zmínila, mám hodně ráda takový drobonký, roztomilý šperky. Tenhle rok zažíváme korálkový šílenství, dělají se držáky na mobil, náhrdelníky, prstínky a dneska si uděláme kytičkový náramek. Na tenhle DIY budete potřebovat gumičku, drátek, nitku a korálky. Na jednu část náramku budete potřebovat 3 zelené korálky jako stonek, dále 6 korálků jako okvětní lístky a jeden střed, jeden žlutý korálek. Začnete tak, že navléknete nejprve 3 zelené korálky, poté navléknete na nitku 4 růžové okvětní lístky. Vezmete si nitku a opět ji provléknete prvním růžovým korálkem. Poté navléknete žlutý střed a další 2 zbylé korálky. Nitku provléknete růžovým korálkem, který je nejblíž ke středu. A takhle pokračujete dál a dál. Dám vám sem obrázek, jakým korálkem kdy máte prokládat. Když už jsem spokojená s jeho délkou, vlastně udělám kolem posledních korálků aspoň 3 až 4 uzly a tím je náramek hotový.
taky nemusíte pracovat s takovouhle šňůrkou nebo vyloženě drátkem. Můžete pracovat i s tenkou gumičkou, aby váš náramek byl pružný. Já si ho takhle normálně na ruku navléknu. Dobře, přesouváme se na další DIY, na který se pak těším, a to je háčkování. Pokud mě už delší dobu sledujete na Instagramu, tak víte, že prodávám háčkovaná zvířátka. Teď tady mám právě rozpracovanou myšku. Každopádně, pokud byste měli zájem o vaše vlastní háčkované zvířátko ode mě, od mojí značky Denimate, neváhejte mi napsat na můj Instagram a v dnešním videu budeme háčkovat taky, a to želvičky. Na TikToku je teď háčkování obecně hodně populární. Nejdřív to začalo u včelek, který taky vyrábím, háčkovaný chobotnice přes verlipky a hodně populární jsou teď želvičky. Já dneska budu vyrábět želvičku, takovou maličkou, roztomilou želvičku, takže se do toho jdem pustit. Celá želvička je v podstatě dělaná z malých kuliček. Nejprve si uděláme hlavičku. Všechno vždy začínám magickým kroužkem. Kolem háčku si udělám malý uzlík a provléknu jim další dvě očka. Poslední očko opět provléknu prvním uzlíkem a tím utvořím kroužek. Potom rozšiřuji, každým očkem provléknu háček dvakrát. Takhle pokračuju asi dalších 5 vrstev. Poté začnu kuličku stahovat tím, že udělám nové očko vždy ob 2. Potom už mi jen stačilo sešít všechny díly dohromady, našít želvičce očíčka, po případě pokud chcete, můžete přidat i tvářičky, a želvička byla hotová. Tak jo, tohle není úplně DIY, ale chtěla jsem tady proložit i nějaký vyloženě TikTok trend. Tenhle rok jsou populární bandády, jsou to takový ty šátkový čelenky. A říkala jsem si, že bych účes s bandádou chtěla zkusit, takže jsem si bandády koupila. Kdybyste také měli o bandádu zájem, doporučila bych určitě Stradivarius. Mají tam opravdu široký výběr. Teď si jdu zkusit udělat nějaký účes s bandádou. Takže bandáda tutorial, jak to funguje? Trošku si rozčesáte vlasy. Tohle je to nejjednodušší, co si můžete s vlasama udělat, a pořád to vypadá dobře. Bandáda. Přeložíte ji a dostanete trojúhelník. Takže si ji obmotáte kolem krku. Teď potřebujete, aby uzlík byl vzadu. A teď si bandádou protáhnete celou hlavu. Tak. Bandády byly hodně populární v 80. a teď se to vrací. Tenhle rok se bandády vážou jako trička. Já ale preferuju si dávat bandádu na hlavu. Je to rychlý, stylový, dává mi to spíš takový plážový vibes. Líbil by se mi k tomu outfit, zvonáče, nějaký topík, nebo třeba lacláče, bláznivá košile. Dobře, přesuneme se k poslednímu DIY, tomu největšímu DIY, na který se úplně nejvíc těším vám ho tady představit. Byl taky nejtěžší, nejnáročnější, trval mi dost dlouho, na rozdíl od těchto ostatních DIYs. A dámy a pánové, já jsem si vyrobila vlastní koberec. Je to tak, je to tady. K tomuto DIY budete potřebovat dutou jehlu, plátno, tušku na předkreslení vašeho koberce a dále nějakou vlnu. Než se ale přesuneme k tomuhle DIY, hoďte like a napište dolů nějaký pěkný komentář. Chci vás také upozornit na duté jehly, je opravdu nebezpečné s nimi pracovat. Dámy a pánové, já jdu dělat koberce na TikToku. Jsou teď strašně populární takovýhle malý podložky pod pití nebo prostě obecně vyrábění koberců. Mě to extrémně zaujalo a chtěla bych si udělat vlastní koberec, nějaký menší koberec. Budu potřebovat plátno, dál tušku, abych si mohla na plátno načrtnout ten koberec. A potom samozřejmě tu nejdůležitější věc, dutou jehlu. Objednala jsem si ji z nějakého obchodu na internetu, stačí napsat do vyhledavače dutá jehla. Jak ji zapícháváte do plátna, tak vlastně vybarvujete ten obrázek, který chcete nakreslit. Už jsem to zkoušela, nedělám to poprvé. Poprvé to teda dělám na plátno. Měla jsem jasno, jaký design chci dělat. Takovou kytičku, ale nebyla jsem si jistá, že si ji budu pamatovat z hlavy, takže jsem si ji nejprve vytiskla na tiskárně. Poté jsem svůj design předkreslila na plátno. A mohla jsem začít vyplňovat dutou jehlou. Tahle část mi zabrala opravdu nejdéle. Tou jehlu jsem si musela přidržovat zezadu a taková práce není vůbec snadná.
Je asi o 2 hodiny později a zatím jsem tady. Budu si teď ale muset určitě jít odpočinout, protože mě docela z toho bolej prsty. Je tady takový problém, když pracujete s dutou jehlou, do plátna byste měli vpichovat a ta nit by vám tam měla zůstávat, ale mě tam nezůstává, mně se to pořád vyndává, takže si ještě ze spoda musím nit přidržovat a z toho hodně bolí prsty. Doporučovala bych při vyšívání koberce postupovat systematicky, to znamená, že nejdříve vyplníte růžovou část, poté přejdete na zelenou. Když byl koberec hotový, bylo na čase ho zezadu zpevnit, aby mi některé kousky neodpadly, když budu koberec stříhat. Smíchala jsem lepidlo Herkules s vodou a celou spodní část koberce tím potřela. Dále jsem nechala koberec přes noc venku schnout. Druhý den už jsem mohla koberec z plátna vystříhat, ale je nutné okraje koberce začistit. Tím pádem jsem ještě zbytky plátna rozstříhala na drobné kousky a tyto kousky ke spodní části koberce přišila. Po pečlivém stříhání byla nakonec přední i zadní část koberce úplně stejná. Tady je finální produkt. Na svůj koberec jsem extrémně pyšná. Je originální, další takový na světě není. Jsem strašně ráda, že jsem si ho mohla udělat, moc mě to bavilo. Blížíme se ke konci videa. Já vám strašně moc děkuji za shlédnutí tohle videa. Doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte dát like, napsat dolů nějaký krásný komentář, dát odběr a zapnout si zvoneček, ať neprošvihnete další video. Mám teď velký sen dosáhnout 10 000 odběratelů. Chtěla bych vám strašně moc poděkovat za vaši aktivitu na Instagramu. Jděte se mi tam taky podívat na fotky a klidně si objednejte i nějakou háčkovanou včelku, myšku nebo želvičku. Doufám, že vás video nějak inspirovalo a že si třeba taky něco doma vyrobíte, když se budete v létě nudit. Mějte se krásně, přeju vám hodně lásky, hlavně sebelásky, protože to je úplně nejdůležitější láska a taky hodně vesmíru, teda vesmíru. Uvidíme se u dalšího videa, ahoj!